Byl muž v zemi Uz jménem Job. A muž ten byl sprostný a upřímný, boje se Boha a vystříhaje se zlého. Kterémuž se narodilo 7 synů a 3 dcery a měl dobytka 7 000 ovec, 3 000 velbloudů, 500 spřežení volů a 500 oslic a čeledi služebné velmi mnoho. A byl muž ten vznešenější nade všecky lidi východní. Jednoho pak dne, když přišli synové boží, aby se postavili před Hospodinem, přišel také i Satan mezi ně. Tedy řekl Hospodin Satanovi, odkud jdeš? I odpověděl Satan Hospodinu, říká, procházel jsem zemi a obcházel jsem ji. I řekl Hospodin Satanovi, spatřil lis služebníka mého Joba, že není jemu rovného na zemi, a že jest muž sprostný a upřímný, bojící se Boha a varující se zlého? A odpovídaje Satan Hospodinu řekl, zdališ se Job darmo bojí Boha? Zdaš jsi ty ho neohradil i domu jeho a všeho, což má ze všech stran? Ale vztáhni nyní ruku svou a dotkni se všeho, což má. Nebude-li zlořečiti v oči. Tedy řekl Hospodin Satanovi. Aj, cožkoli má v moci tvé buď, toliko na něj nevztahuj ruky své. I vyšel Satan od tváři Hospodinovi. Jednoho pak dne synové a dcery jeho jedli a pili víno v domě bratra svého prvorozeného. I přišel posel k Jobovi a řekl, když volové orali a oslice se pásly podle nich, pád učinivše sabejští, zajali je a služebníky zbyli ostrostí meče a utekl jsem toliko já sám, abych oznámil tobě. A když on ještě mluvil, přišel druhý, řekl, oheň boží spadl z nebe a rozpáliv se na dobytek i na služebníky, sehltil je. Já pak utekl jsem toliko sám, abych oznámil tobě. A když ten ještě mluvil, jiný přišel a řekl, synové tvoji a dcery tvé jedli a pili víno v domě bratra svého prvorozeného. A aj vítr veliký strhl se z té strany od pouště a udeřil na 4 úhly domu tak, že se obořil na děti i zemřeli. A utekl jsem toliko já sám, abych oznámil tobě. Tedy Job, vstav, roztrhl roucho své a oholil hlavu svou a padna na zem poklon učinil a řekl, nahý jsem vyšel z života matky své, nahý se také zase tam navrátím. Hospodin dal, Hospodin též odjal. Buď požehnáno jméno Hospodina.